od 9 pozvání ředitele škol na jednání zastupitelstva města. My jsme vzali tento materiál v radě číslo 2 na vědomí. V odůvodnění se konstatuje, že zřizovatelem místních škol je město. Ředitelky škol jsou nyní za polovinu srovnáčního období. Zastupitelé by měli mít možnost ověřit si tak, jak se vedení škol daří uskutečňovat své představy, s nimi začínali na začátku srovnáčního období v létě 2012, s jakými obtížemi se při řízení škol potýkají, zda a jak jim vedení města může víc říct. Předkládá Tereza Nehasilová, Petra Pelešková, Dana Ptáčková, Petra Hrazení. Takže diskuze, nebo další doplnění. Tak děkujeme za to, že jste nám teda předtím. Já bych k tomu řekla to samé, co jste přečetl. Důvod k tomuto bodu jako je jasný, tam zmíněný prostě ředitelky základních škol, ředitelky škol základní a mateřské jsou momentálně přibližně v polovině svého funkčního období, zřizovatelem je město. Je poměrně standardní, že na zastupitelstva v jiných obcích ředitele škol dochází, neříkám, že na každé zastupitelstvo, ale poměrně pravidelně, aby mohli být dotazováni, aby mohli zodpovídat dotazy zastupitelů, veřejnosti. A z tohoto důvodu jsme si dovolili navrhnout přizvat na jednání zastupitelstva příštího a přespříštího paní ředitelky základní a mateřské školy. Děkuji. Takže diskuse. Asi je to mimo diskuse lidí. Nemáte? Usnesení. Zastupitelstvo města pověřuje radu města pozvat na příští jednání zastupitelstva ředitelku základní školy je přítomen paní magistru Drahomíru Rane na jednání následující po příštím jednání ředitelku MŠ je přítomen paní Zdenku Antovou. Kdo je pro přijetí usnesení? 6. 6. Kdo je proti? 1. 2. 2, já si zapíšu. Kdo se zdržel?